Amen, spiritu to. Děti to ani nechtějí upálit. No, nejradši. Oni mě chtějí upálit. Zaživa. Víte, co já vám něco řeknu, vážení? Plný oči. Klepou se jim pařáty, který nemají. A pak... Haha, teď se ti tam A ukázala. pak jdou. A jdou. No, jdou. A nikam nedojdou. Protože jsou tak voškliví, že se jich každej lekne. Tak na sebe hoděj pytel. A ten pytel, ten zašijou. Takže prostě nejsou vidět, oni neviděj. Dámy a pánové, tak to vidíte, tady je ten největší humus. Teď si tady to jsem měla v hlavě. Je vidět, že to tam mám. A všichni vítáme se dnešního videa a v dnešním videu jsem tady s babičkou. Zdravím všechny posluchače, dobrý den. Co to je? Posluchač. OK. No. Jdeme dál. Dnešní video bude Grandmother Tag. Vzhledem k tomu, že jsem neměla spolupracovníka jako mamku, tak jsem si tady přivedla babičku. Ale pokud byste chtěli, tak já pokecám. No prostě ukecám mamku a natočím určitě taky Mother Tag, nebo prostě Mom Tag. No a teď tady mám svoji babičku. A prosím, dámy a pánové, to je mamka, že jo? Ano. Takže pěkně poslouchej. První otázka. Jaký jsem byla dítě? No, něco šílenýho. Šílený blázen. Skokan. Pořád lezla po vejškách, čili k neuhlídání. No a jinak milá. Dobrý. Takže další otázka je, co si myslíš o tom, že mám YouTube kanál nebo že natáčím? No to je něco úžasného, jako. Moc ti to přeju. A jestli ti to zůstane, tak paráda. A ty si to teď pomyslela v ironii nebo dopravdy? Ne, žádné ironii. Doopravdy. Mám pak babičku. Takže další otázka je něco vtipného, co jsem dělala, když jsem byla mladší nebo malá vlastně. Něco vtipného. Když jsi byla mladší, že jsi chytala mouchy. Chytala si mouchy, no. A jednou jsem seděla venku a ty jsi tam lítala, jak pošlu. A vynadala jsi mi, to ti byly asi 3 roky, že nic nedělám, že žádný tenis, žádný golf, jenom že sedím, kouřím. Bylo moc vtipný. A nebo ještě s tím dudlíkem, jak se ho tady vyplivával. No. Ukáž to, ty to umíš dobře. Další otázka, co jsi se ode mě naučila? No, od tebe jsem se naučila hodně. Jo. No ano, natáčet tady ty blogy, to je úžasný. A myslím, že bychom se tomu měli věnovat hodně. A ty naprosto, myslím, místo nějakého učení, na to se vykašli. Prostě natáčet. Jo. Tím se ti, ano, z 10násobí slovní zásoba, slovní obraty. Bude to úžasný. Já si myslím, že opravdu místo nějakého zkoušení paní učitelce dej telefon s internetem, ať si to přehraje. A ty přemýšlej dál, co budeš natáčet. No já vím, jako babička je jediný člověk, který mi jako rozumí s Chápu, natáčením. zcela určitě. No. Takže další otázka. Kdyby si mi mohla dát jméno, jak by jsem se jmenovala? Jak by se jmenovala, kdybych já tě mohla pojmenovat? No, to je těžká otázka. To by bylo takových jmén, že opravdu prostě všechny, co jsou v kalendáři. A každý, kdybys měla jiný, tak bych to ukončila. No ale babi vážně, tak mi řekni. No vážně. Třeba Rampepurda, to je moc hezký jméno. Říkali by ti Rama a mazali by tě na chleb. Žena. Takže další otázka. Něco, co by si spřála, abych dělala, ale nedělám to. Tak já bych si velice přála, aby skutečně víc ještě jako se věnovala tomu internetovému natáčení, posílala do různých soutěží
a jezdila na různé soutěže. Třeba ten dramaťák, to se mi doporučuje. Ten dramaťák, ano, ten by byl úžasný. A dál třeba, já nevím, nějakou kopanou, že jo. Že by se tam vybila v steka box. No, No, na kluky se no jasně, jasně. No. Takže další otázka, co ti na mé osobnosti vadí? Co mě na tvé osobnosti vadí? Naprosto nic. Jsi úžasná. Prostě jsi jedinečná. To osobnost, jsi individualita. Osobnost tu tvaruje jakoby společnost. Ale individualita, ta už se tak rodí. Tu nikdo nikde nepředělá a tak dále a tak dále. No. To seš ty, děvče. Vidím, že jsi předmětem něco přečetla. Prosím. Nic. Na další Další otázku. otázka, čím jsem posedla? Prosím. Čím jsem posedla? Čím jsi posedla? Já bych řekla, že naprosto vším. Úžasný člověk. Naprosto vším. Prostě telefon v ruce. Já myslím, že No to jo, to má babička pravdu, no. to jako naprosto... Ještě s tím motáním vlas. Jo, ještě děláš kikiriky druhý. Ten malej brácha, ten lítává slepicema. A Nerinka lehce snáší vejce. No prostě tak to mají v rodině, bohužel. No, jsme slepice. Vidím, že máš s Kájou na nás stejný názor. No, vidíš, no. Takže já Paráda. budu snášet vejce. No. Paráda. Na co seš na mě nejvíce pyšná? Na Za tebe. co? Za co jsem na tebe nejvíce pyšná? No, že opravdu se věnuješ hodně sportu. V podstatě i ve škole nejseš úplně nejhorší, seš, řekla bych, lepší průměr. A to je úžasný, jako. Jako co bys chtěla víc v těchto letech? Dobrý, super. Dobře, super. Konečně nějaká normální odpověď. No. Nejhorší věc, co jsem kdy udělala. Nejhorší věc, co jsi kdy udělala? No, když jsme byli na Floridě, tak jsi mě chtěla prostě zabít nějakou černoškou příšernou z houpačky. Třískla jsi mě tak do hlavy, že jsem se tam motala ještě půl dny kolem houpačky. To je dobrá story. To je jako opravdu. A navíc si vzala kolo a ve 3 nebo ve 4 letech mě zmizela. Takže já jsem, nejenom, že jsem neviděla na oči tou bolestí, ještě jsem letěla za ní. Prostě to bylo opravdu úžasný, co mě Ale to bylo omylem. Ne, to nebylo žádným omylem. Koukala se z dolů, aby se strefila. A přímo mě do hlavy. Ještě pán přiletěl, Američan, teď já mu nerozuměla. Jestli nepotřebuju pomoc. Jak jsi dělala mluvit? Health. Jestli nepotřebuju helfnout. Já říkám, potřebuju helfnout tamhle toho Magora chytit. A on myslel, že on je Magor. Chápeš? Tak říkal, tak mě baboles na záda. No. Ne, ale to je dobrá story. Ale to bylo omyl. Protože já jsem prostě, tam byly takový prolejsky a babička jako se tam vždycky kouřila, ne? A takhle tam prostě stála a já jsem měla takovou černošku, můj nejoblíbenější. A já jsem to takhle po ní hodila. A to se ještě pamatuju takovou bůli. No a potom jsem jí ujela. A se tam No, to je, že jo. Takže další otázka, jaká je naše nejhezčí vzpomínka? Nejhezčí vzpomínka, jaká je? No. Já si myslím, že úplně nejkrásnější je pro každýho, když se to miminko narodí. A To ty- stejný řekla Markina. Jakože Markiny. Ano, ano, to je prostě nejkrásnější vzpomínka. No. Jo, jiná ji prostě nepřeváží. Je jich hodně, ale jiná ji nepřeváží. Otázka, co by si na mě změnila, kdyby si mohla, jakože na obličeji, na celém těle. Na obličeji? No, na celém těle. Co bych na tobě změnila? No, co já myslím, že nic. Co se mi líbí na tobě, že jsi pěkná holka, máš krásnou postavu, zadek. Jako, když takhle budeš sportovat dál, ale nemusíš to přehánět, že jo, samozřejmě. Ale, takže dobrý. Takže tohle bylo celé video, pokud se vám video líbilo, dejte like a pokud byste chtěli další video tady s babičkou, ona mi teď ohlasila. Já Připravím otázky a to bude teprve jako show. Správný show. No, tak se máte na co těšit a ahoj. Ahoj. Naschle.